Veľa krásne dámy, vaši pánové za skvelé. Podívejte. Dámy a pánové, vítejte na 48. ročníku skvelé vodní show. Začíná Topstyle 2018. Tak je to podzim, ale samozřejmě vždycky, když jsou to designéři a jsou to moji návrháři, tak nerespektují úplně vždycky ty podzimní pravidla, takže byla tam i společenská kolekce, dalo se tam mít i něco z letní, ale převážně nesl v podzimu, když se na tu kolekci tak zpětně podívám a vybavím si trošku, co jsem viděl z toho režijního pultíku zezadu v televizi, tak si myslím, že tam ten podzim převážně byl a společenská sezóna samozřejmě blížící se. Zase bylo to 6 kolegů, je to už taková tradice, že nás je 7 celkem, včetně mě. Lucka Jilková, mladá talentovaná holka, která nedávno dodělala školu a vlastně teďka je asistentkou nebo hodně pomáhá Terze Sabáčkové, která už na to vstupila několikrát, což je renomovaná modní návrhářka. Potom tady byla Zuzka Machorková, je to vlastně vítězka designérka roku na berlínských veletrzích. A neviděli jsme se asi 15 let, ona už tady kdysi byla, ale neviděli jsme se 15 let a po 15 letech, možná 16, nevím teďka úplně přesně, se na Topstyle vrátila s krásnou kolekcí k oslavě století České republiky, takže tam byly nádherné věci i v trikolorách našich, takže mozecká kolekce. Michal Marek, Olomoučák, který už teďka je vlastně Pražák. Je to talentovaný kluk, který si myslím, že jednou bude hodně slavný a myslím si, že to má hodně před sebou. Byla tady nová kolekce Mury, která vlastně tady měla takovou předpremiéru, ale nebyla kompletní. Kompletní bude v 18. listopadu u něj v Praze. Čtvrtá návrhářka Sandra Švédová, fantastická holka, mi se líbí ty čistý linie, že všechny ty šaty dělá čistý, jednoduchý, jednobarevný. Je v tom prostě něco úplně jiného, než dělají všichni ostatní. Ivona Leitner, klasika, my říkáme teta, prostě úžasná ženská, prostě nádherný hadry, sexy, nositelný, krásné věci, všichni máme rádi. No, inventář Petra Kalouda, takže to už o tom se nedá moc jako rozepisovat, ale tentokrát má zahalenější, což si myslím, že je dobře, aby to takový to prvoplánový, že ty ženy, většinou ty ženy čekají, že tam budou, se tím může odhalovat, takže nebylo toho tolik, takže zase taková ta kolekce, která byla víc podzimní, takže možná na léto to zase trošku odlehčí. No a moje nová kolekce Dark. No tak moje kolekce, já už tradice je to společenská kolekce a tentokrát se jmenuje Dark, takže to takový temnější, ale temnější v tom smyslu, že to není smutný a ponurý, ale že ta kolekce, i když je tmavá, i když je do černa hodně, tak dle mě působí svěže, veselé, odvážně, sexy. Takže má 5 částí, jsou tam vracející se modní samety, jsou tam flitry, jsou tam tyly, je tam prostě taková ta škála sexy látek, která teďka je trendová, je to hodně odhalený a zároveň zahalený, takže ty holky jsou v vozovkách v průsvitných věcech, ale mají dlouhé rukávy, takže je to takový hodně sexy, ale přitom takový krásně temný, zahalený. No co si člověk top stylu, tak jsme mohli vidět letošní českou mis, Leu Štefličkovou, to je vlastně mis, která vyhrála českou mis letos v červnu, takže de facto úřadující tříměsíční mis. Top styl uváděl Honza Čenský a co hlavně já mám velkou radost, tak velkou radost mám z toho, že Top styl vlastně navštěvuje čím dál tím víc lidí, kteří nejsou odsud, kteří jsou nemohelničtí, takže mám velkou radost z toho, že tady vidíme Budějovičáky, Brňáky, Pražáky, prostě lidi opravdu z celé republiky, což já si strašně vážím, že takové malé město jako Mohelnice dokáže kvalitou Top stylu nalákat do Mohelnice prostě zajímavý lidi ze spousty branží, o kterých se nám ani nezdá, ani nevíme, že to jsou lidi slavní nebo zajímaví v tom, co dělají. Takže z toho, to je pro mě taková velká podsta, že ten Top styl byl 48. a že pořád prostě přitahuje lidi a čím dál tím zajímavější klientelu a lidi a diváky. Na premiére na kolekce The Dark Ludku